Ahoj, já i mé pomocnice tím vítáme u dalšího videa a v dnešním díle si vytvoříme mikulářské postavičky. Budeme potřebovat papíry, kousky bílého papíru, tužku, fixy, nůžky, pravítko, skleničku, no a samozřejmě lepidlo. Nejprve použijeme papír, ze kterého budeme chtít mít postavičku. A najdeme si nahoře střed. Papír ohneme, ale zmáčkneme ho pouze nahoře, abychom si vytvořili značku. Použijeme pravítko a naši značku spojíme se spodním rohem. To stejné i na druhé straně. Použijeme nůžky a vystříhneme. Z našeho trojúhelníku uděláme harmoniku. To uděláme tak, že okraj ohneme nahoru a poté dolů. No a opět nahoru. A pokračujeme, dokud to celé nesložíme. Voilà, máme hotovo. Použijeme kousek bílého papíru. Položím na ní skleničku a obkreslíme. Opět použijeme nůžky a vystříhneme. Naše kolečko nalepíme na harmonikový trojúhelník. Vezmeme si proužek bílého papíru, vložíme do něj tužku a srolujeme. Nahoře si necháme místo pro lepidlo a spojíme dohromady. Naši roličku vložíme pod postavičku a přilepíme. Pokud je to moc dlouhé, tak zastříhneme. A máme ruce. Dokreslíme obličej a znaky, podle kterých poznáme, zda je to Mikuláš, čert, anděl nebo třeba sněhulák. No a máme hotovo. A já se na vás budu těšit zase někdy příště. Zatím čau.